Jmenuji se Antonie Kadlasová, rozená Borovská. Narodila jsem se v roce 1900 v Praze. Vystudovala jsem malířskou akademii, malování i ostatní výtvarná umění mě provázely celý dlouhý život. Chovala jsem andulky, kočičky, morče, vlčáka Reňka i kachnu své vnučky Evy. Vdala jsem se za lékaře Oldřicha Kadlase. Porodila jsem syny Oldřicha a Miroslava. Oldřich má syna Martina a dceru Evu. Martin má s Lenkou jen syna Petra, mého pravnuka. Petrovi a jeho ženě Šárce se narodili moji prapravnuci Lucie a Ondřej. Všichni žijí v Praze na Žižkově. Za okupace jsme museli prokazovat árijský původ, vyhledávala jsem předky v matrikách, tím byl založen rodokmen Kadlasů, který dokončuje můj vnuk Martin. Martin s Petrem a Šárkou pro budoucnost uchovávají mé i mého otce obrazy a jiné mnou vytvořené památky. Jsem za to vděčná a všechny vás zdravím. Vaše praprababička Tonča.